Zdravím vás, jdeme se podívat na Delai versus Habibi Grznar Dynamic. Zase na YouTube bude jenom to nejzáživnější a v tomhletom případě to bude podle mě třeba 5 minut. Jo, nemáš. Dobrý, tak čekáme teda, boxe, samozřejmě si povědět teda, boxe, čekáme na Delai. A tomu, oni mluví přes sebe, ty vole, do toho mluví lesy, do toho tam jede zbíječka. Hezky, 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 líbí se mi to, páčí. To je Jirka z Ústí. Ahoj, Jirko. Jirka z Ústí? Chtěl bych pozdravit všechny. No, první otázka je... To je bolest poslouchat. Jo, takhle. Tam někdo prostě zatlouká hřebíky, poslouchej. Tam někdo zatlouká hřebíky. Aha, poslouchej. To mě jenom ptáli, jestli tam budu s ním. Jo, takhle. A budeš teda? Normálně české UFC, kámo. Clash of the Stars je české UFC. Ahoj, tady je Ivoš z Malý Boleslavy. Ahoj, Ivoši, tak ahoj. Na koho máš otázku? Já mám otázku na Silvu a na Dynamika. Čau, Dynamiku, prosím tě, ty jsi říkal, že když se někdo bojí sejít prát, že je žena, to se posuzujou, jestli chlapi, bo to jestli se jí prát, nebo... Jak, ještě jedno? Jakože narážu na ženu? No... Co? Teď vám dám velmi zásadní informaci do života. Jsi tady sám a máš tam 3 ožralé typky. Nemáš moc šancí. Chceš se nechat zmlátit? Hele, jdi do toho. Já bych takzvaně nasadil rychlonožku. Pokud vyprovokuješ nějakou bitku a pak utečeš, to si žena. Ale pokud tě random typek tauntuje, moudrost. Je to, že se bojíš prát boxu, že znamená, že je žena. Že když jsi chlap, se máš prát. Když se nebudu chtít jít prát, protože se prostě neperu, tak to znamená, že jsem ženská? Nebo co, jako, čím to studuješ, chlapi? No, chlapi? Jako tak jako záměrně ženský, jako chlapi se perou víc, ne? Takhle jsem... Co? Aha. Takhle jsem to myslel, jakože. Já, když budu s tobou do svým tátovi, ten se v životě nepral, a nemyslím si, že je ženská jenom, protože se bojí se prát. No tak to je hodnej člověk. A takže není ženská. Kam oni na ní se zatloukají, tak nehorší děskovka, ever. Teda nakonec. No není ženská, je hodný člověk. Někdo to tak okay. Má prostě. Dneska ti nepřekvapí nic, ne, v životě. Jako neposuduje se přece chlap podle toho, jestli se bojí prát nebo nebojí. No právě. No? Možná tahle holka má větší kol, nevím, Filip, no. A pak se chci zeptat ještě Silvi. Silvo, já se znám svou kamarádku jednou. A slyšel jsem, že moc netrénuješ. Vlastně netrénuješ skoro vůbec. A že na první zápasy se taky nepřipravovala. Ahoj. Co tady řekneš, že to není pravda, nebo? Kámo, ten typek, to je úplně, tohle to je typický typek, který prostě vyhledává konflikt, vyhledává nějaký spor. No, já nevím, hele, trénuju teďkom sice krátce, každý den teda, ale samozřejmě tak, prosím? Co? Každý den teda, ale samozřejmě tak, prosím? Borec ji reálně vysmál. Mně je zle normálně, kámo. Ty pí, hezky, kámo, já potřebuju kontakt na toho typka. Krátce nebo každý den? No říkám, jsem začala krátce, nedávno, nevím, jak je to dlouho už. Krátce, nedávno, nevím, jak je to dlouho už, každý den, kámo, Borka neví. Když jsem měla první zápas v listopadu, ne, tak by se od listopadu vlastně doteď měla trénovat jako non-stop. Já jsem chodila, no tak... Nebo non-stop jako... Takže spíš jako ten leghouse mi trošku zbrzdil, ale nechci se na to vymlouvat, jo, a... No tak to zvolá trénovat je tam, ne? Prosím? Oni nás nepustili běhat, nebo si zalapovat, ne, nebo... Já jsem... Ne, já jsem... No, protože poslouchej, já si zaplatím jako pay-per-view. Komu typek majitel země koule, Borec majitel planety, takže teď mě poslouchej, já si zaplatím pay-per-view a chci vidět pořádné výkony. Pokud ji nevypneš kopem z otočky, tak já chci peníze zpátky. Já jsem za to zaplatil ty 200, nebo kolik to stojí. Já chci ty peníze zpátky, chci to zpátky. Ukážeš pořádný výkon, doufám. Tam úplně klasická. Z mojich peněz si placena. Z mojich. Ano. Protože tomu fandím. Ano. To, vy za to dostanete taky zaplaceno od Tomáše. Ano. Ale asi byste těm lidem, jako jsem já, který za to budou platit, měli něco přece přivíst, ne? A tak uvidíte, ne? Já si myslím, že prostě trénuju. A ne, že bych se na to vysrala, myslím. To ne? Myslím. To tady bych nebyla. Myslím. Doufám. Okay. Ahoj, dobrý den. Ahoj. Já už to poznám podle toho hlasu, ty vole. Tohle je ono, že já jsem to neviděl. Já jsem to ještě neviděl. Teď to začne, že? Být dobré, prý. Ahoj, kdo? Ano, ano. Tady volá Valerie alias X volá Kis. Zdravím. Kamu, teď to začne? Všichni mi psali, že to bylo úplně hell, úplně peklo. Tak já doufám, že se to tam rozpoutá. Zdravím. Ahoj, Lery, čau. Ahoj, Valy. Zdravím za Silvinku, Habibi ostatní a tak dále. Vidím, že Silvinka mě ani nechtěla pozdravit, jo, tak to mě mrzí.
Chtěla jsem se zeptat tady Silvinky, proč tvrdí, že přestala sport. Já teďka jako influencera, když před pár týdnů zpátky zase byla točit, jako nevím, možná to bylo. Ale jsi dost, přestaň. Už fakt dost, nech toho. Mně se to nelíbí. Dost. Tady říkat věci, pořád mě pomlouvat a rozšiřovat tady ty... Ale v pohodě, ptáš se, OK, hele. Já se v tom neumím odpovědět, ne? Nejdu do tebe bomby, tak mi okay, odpověď okay, na otázku, na kterou se sakra ptá. Hele. Co má nervy, mi řekni. Ano, točím a točit budu pořád. Vadí ti to? Dobře, tak proč jsi přestala, už netočíš, ne, protože, a ty nechceš protože jsem... No, protože jsem byla v Lighthouse a natočila jsem. Bez tak točila. Kamo, počkej, však v Lighthouse točila, ty vole. Na to jsem dokonce dělali video, ty vole, to vidíte. Ne poslední díl, ale jeden z posledních dílů, jak tam byla ta night show. To se dá brát jako práce v podstatě. Ale já jsem neřekla nikdy, že nebudu. No, ale před Lighthouse jsem si říkala, že už si přestala točit. No ano, ale neřekla jsem, že se k tomu nevrátím. Přestala jsem, ale neříkala jsem, že se k tomu nevrátím. A co tě vůbec do toho? Co mě do toho tady, když se máme ptáme na otázky, no, tak, tak se asi ptám, jak... Já jsem ti odpověděla. Dobře, tak tady mám další otázku. Proč se bojíš proti Habibi a chceš zrušit zápas a Max Box, když moc dobře víš, že Habibi má... Vole, ty žádný zápas jsem nezrušil. Chtěla si ho zrušit, chtěla si to uhrát na to, že máš špatnou nohu. Co? Já jsem si řekla, ty jo, horší výmluvu si nemohla vymyslet. Všichni dobře víme, že Mario tě vyhodil v gymu, nebo si tam ne... Dostal jsem info do sluchátka, že tě trošku špatně slyšíme. Asi to máš na handsfree, tak když tak si to dej na normální mikrofon, prosím. Jo, já si to klidně dám na normální mikrofon. Ale prosím tě, já bych nechápu... Kamu tam se zmluví každý přes všechny? Co proti mě pořád máš, jo? Já si myslím, že jsme udělali dobrý zápas, nic jsem ti neudělala. Dobrý zápas to nebyl, jsem dala i podprsenku, ty vole. Proti tobě mám to, že prostě nevím, moc dobře víš, co řekla o tobě tvoje ségra. Moc dobře já vím, co o mě říkáš. Plus jsi šla do zápasu na fet... Nejlepší herečka. Plus jsi šla do fetovaná, což mi přijde to nejhorší, co může být. Mě mi jedno, si fetuješ nebo nefetuješ, ale v rámci sportu mi tohle přišlo jako největší hnus a podraz. A tohle se sakra nedělá. Aha, ty jsi... Tak účastníci Lighthouse mi sami jestli potvrdili, to, ale že Lighthouse... Hele, prosím tě, už buď ticho. Ale do sportu to neberu. Hele, prosím tě, já vím, že ty jsi nemocný člověk, běž se léčit. Není. Jo, a prosím? Že není nemocný člověk. Tak... Já to nebudu komentovat, kam vás to prostě nechám se na to dívat. Dívejte se. Tak je opravdu blázen. Hele, nic jsem ti neudělala, přestaň mi pořád urážet. Nic jsem neudělala. No, neudělala, ne? Neuděláš vlastně do rychu na... Co to tady... Meleš, co tady meleš? Je to pravda. Jste normální? Co to tady meleš? Mám tady vytáhnout. Dobře, nebudeme se o tomhle bavit, tak se vrátím k otázce. Proč tě Mario vyhodil z gymu? Mě Mario nevyhodil z gymu. Vyhodil tě z gymu, protože nevy... jsi na to srala, nechala si příběhu, proto jsi posraná za bebě, chceš to zrušit, anebo chceš... Myslím tě, hele, za prvý... Neřiči mi, neřijete hlavně, nesnaším holky, co řvou. Buď ticho do píči, to si hodíme zpátky, to si... Kam já se potím? Za prvý... Buď ticho do píči už! Kámo, ty se uklidnila... Ne, ty se uklidnila, tak mě nech mluvit, ne, aspoň. Furt mluvíš jenom ty. Přestaň už! Ostrava Poruba 862, kdyby se mi něco stalo, dostal zastavu srdce, prosím, volejte mi sanitku.
Já to nedávám. Přestaň už! Zvíte, ale není to tvůj zápas, tak se skliď. Neřeš to. Habibi je v pohodě. Jo, tvoje kámoška. OK, dobrý, je to tvoje kámoška, ale přestaň, přestaň už. Jo? Co? Už přestaň. Jak přestaň, já jsem se slušně zapsala. Ale vík, ale dobrý, ale ty mi nenecháš ani odpovědět. Ty vole. Hele, nevím, jestli jsi agresivní teďkom, ale nenecháš mi prostě dopovědět, jo? Dobře, tak mě, tak... Hele, odpověď je taková, jo? Nevyhodil mě Mario z gymu, jo? Neměl na mě čas, tak jsem si vyměnila jenom trenéra, tady celý, my jsme přátelé v pohodě. Tak jsme to ukončili, tak máme rovnou dalšího volajícího teda. Ende mache, kamo, normálně jí típlí, borci normálně jí típlí, kamo, normálně cenzura, borci típlí, ty vole. Já jsem Janko, jsem z Ostravy. Ahoj, ahoj, zdravíme do Ostravy. Habibi. Uh-huh. A já bych se chtěl zeptat Sylvie, že proč říkala, že z Habibi nepůjde K1 a najednou jde, nebo jak to je? My jsme se už domluvili, nechtěla jsem jít. A z jakého důvodu se nechtěla jít? Co? Na ten box? Na jedničku a chtěla si box najednou. No protože jelikož ta tvoje výška mě vadila. A to si nevěděla, že já jsem vysoká 174 cm, když jsem ale potom mi... smlouvu? Prosím? To jo, věděla? No věděla jsem to. Ale... ona to věděla, jenom jí to v ten moment bohužel nedošlo, ale ona to věděla, nebojte se. Potom za mnou chodívali ty tvoji přátelé nebo co si, že prostě tě viděli trénovat tak dlouho, furt dokola mi to spali do hlavy. No protože tak já jsem... se snažím, protože chodím na trénu. Ale jakože ti dlouho, že trénuješ, tak jsem myslela, že děláš něco jako havaďuru, stejně jako holaky, to je celý. A chtěla jsem prostě mít férový zápas, takže chtěla jsem v boxu, no, a tak ty si teda... Ne, kámo, sorry, ale k tomu je fakt, jakože pasuje prostě Oblivion Music, ty vole. Zase to jenom míka, že ta holka je prostě NPC? Já jsem se chtěla zeptat Silvě, fakt mě hodně přišlo lidi, že říkali, že v tom prvním zápase jsi zdala gram p***ku. No. Mě zajímá, jo třeba řekne, že to není pravda, jako já se jenom ptám normálně, ne susu. Ale... To je bych se chcípla, ne? Já nevím, já jsem nikdy nebrala, takže nevím. Ale do toho druhého zápasu... A vzadu ten Grznár sdílí životní zkušenosti s tím typkem, ty vole, z té Anglie. Grznár, že to by tě zabilo, fakt? Jo, vole, to jo. Ale ještě jednou tohle mi řekneš a normálně se tady seberu a k ní zruším ten zápas, jo? Mo potrefená husa zakejhala, ty vole. Ještě jednou tohle to řekne, já zruším zápas. Nemůžeš jen tak zrušit zápas. Já hodně pochybuju, že by to neměl Clash of the Stars o šéfe, ne? Minimálně obrovskou pokutou, kterou by si nebyla schopna zaplatit. Já jsem úplně čistá a průčistá, ano? A nevadí ti se třeba otestovat před tím zápasem? Nevadí mi to, ale jako mě tohle vadí, jak už ta holaky se jako fakt tu přehání a ty. Já se ptám ale normálně. Já vím, ale já už jsem fakt nasraná, ale. Vypadá. A tak prostě se nejde, protože když to říká tolik lidí, tak se jenom, já se tam normálně. Víš, proč to říká tolik lidí? No. Jelikož holky si něco vypustí a to jsou jako ovečky, to je takhle prostě daný. True. A ty lidi prostě to budou věřit. Já vám řeknu něco, čemu musíte věřit, protože to je pravda. Každý, kdo má u mě odběr na YouTube, tak má o centimetr větší přirození. Jak tady píše, že myslíte, že by mě tam někoho pustili do zápasu, tam nebyly testy. Nebyla tam krev, nebyla tam moč, nebylo tam nic. Na Clash of the Stars nebyly testy. Ale hodně se ti v těle jsou dohledatelné měsíc, dva měsíce. Údajně, ale většina influencerů tak... něco. A to by se našlo na tom testu a nemohli by potom nastoupit. Takže údajně prý neříkám nic, neřekl jsem to, byl jsem donucen to říct. Ne jakože před zápasem, ale třeba, víš co, jdou na party měsíc a půl před a v Praze ty party to je, těch influencerů to je. Přátelé, já vám děkuju. No už nic, ok. Kámo, to byla zase tiskovka, ty vole. Tak to byla třeba nejhorší tiskovka, vole.